Dobré ráno. Ono už není tak úplně ráno. A je 10:45. Skoro 11. Ale já jsem se dneska trošku přispala, protože noc byla krušná. Takže jsem vstávala až někdy. No, vzbudila jsem se někdy asi v 9:30, ale z postele jsem vylezla asi v 10. Protože když jsem se probudila, tak jsem zjistila, že vedle mě spinká Elvíra, úplně prostě rozcapená, nožičky do vzduchu, bříško mi ukazovala a tak. A vypadala velice spokojeně. Takže jsem ji nechtěla rušit a protože jsem jako nepotřebovala vstávat, tak jsem se rozhodla, že si prostě vezmu telefon a budu koukat na Instagram a podobné věci ještě z postele a nechám ji ještě chvíli spinkat, než se ona sama taky probudí. Takže jsme se tam takhle váleli ještě dobrou půl hodinu a potom jsem jí samozřejmě mazlila, když se probudila a pak teprve jsem teda jako se odhodla vstát a začít něco dělat, jakože snídaní a tak. Takže teď je 10:45 a já se teprve rozhoduju, že teda jako bych možná mohla vstát od počítače a jít něco dělat jinýho zase, jako třeba číst, že jo. Ale já nevím, dneska v noci to bylo fakt jako krušný, protože ačkoliv jsem šla spát brzo, něco po 10. hodině, tak jsem usnula, všechno v pohodě, dobrý, a pak jsem se probudila někdy, já nevím, tak ve 2 ráno možná. A ta hlava mě pořád bolela. A bolela mě možná ještě víc, takže jsem se nějakou dobu snažila prostě jako vždycky se jenom uvelebit a zkusit znova usnout, ale protože už jsem nebyla úplně totálně unavená, tak už to prostě nešlo. Takže jsem nakonec asi ve 4 ráno vstala a šla jsem si vzít prášek, takže potom jsem ještě nějakou dobu čekala, až prášek zabere. A pak jsem konečně usnula a mohla jsem dospat zbytek noci a rozhodla jsem se teda, že jako nebudu se snažit vstávat nějak extra brzo, protože prostě chci se vyspat, že jo, je víkend, můžu si to dovolit, takže proč ne. Takže noc byla krušná, jako fakt to nebylo příjemný, ale dneska aspoň, teď už mě nebolí hlava, za prvý. Prášek zabral, díky bohu za ty dary. Za druhý už necítím svůj včerejší oběd v žaludku a v krku, takže to je rozhodně jako pozitivum, protože jsem se trošku bála, abych neměla z toho problémy ještě dneska, ale naštěstí ne. Takže jako dnešek začíná velice pozitivně. No a teď se teda chystám, že začnu číst. A protože jsem včera dočetla knihu, tak jsem se rozhodovala, co číst dalšího, protože já to mám tak nějak jako seřazený, ale teď už mám zase na cestě další knížky z Dobrovského, takže i s těma chci tak nějak jako počítat, protože pak to budu muset zase přeházet. A zároveň teď je víkend, takže můžu číst hodně jako, že jo, se do toho ponořit a tak. Takže jsem se nakonec rozhodla, že zkusím přečíst poslední dívku, kterou jsem teď v týdnu dostala od Rileyho Segra. Nedostala jsem ji od Rileyho Segra, samozřejmě, dostala jsem ji od Incognito Reader, ale napsal ji Riley Segra. A já vím, že Jana tuhle tu knížku teď nedávno poslouchala a říkala mi, o čem je. A potom jsem se o ní bavila s Inkognitem a ten mi říkal, ať si nečtu anotaci, že potom je tam jako prozrazeno víc, než je nezbytně nutný a že bych potom mohla mít zkažený ten čtenářský zážitek. Takže jsem si teď znova nečetla anotaci, ale mám pocit, že je to o skupině dívek, který se nějak jako scházejí, asi nějaká jako help group nebo tak něco, který přežili něco hroznýho všechny, jakože každá nějakou velkou prostě masakr, událost, něco takového. A oni jsou vždycky ten poslední člověk, který to přežil. A scházejí se asi, aby si o tom jako povídali a nějak se z toho dostali psychicky a tak. A potom začnou umírat. A to je tak jako všechno, co vím. Takže zní to zajímavě. Tady teda Stephen King to blurboval vepředu,
A píšou tu jeden z nejlepších thrillerů letošního roku. Pokud se vám líbila Zmizela, budete nadšení. Zmizela se mi nelíbila. Zmizela měla hloupej zvrat. Pardon. Jako ze začátku byla dobrá, ale potom ten zvrat to úplně zkazil. Takže... Zajímavý a zcela originální nápad. Jak se musí cítit ten, kdo přežije takové katastrofy? Skvěle napsáno, výrazné postavy i momenty překvapení. Na tuto knihu si budu dlouho pamatovat. Jane Corey, autorka bestselleru Manželova žena. Manželova žena je ta žena, ne? To je jedno. Prostě, na tohle se teď chystám. Má to, nevím, kolik to má stránek. 386, což... Když se budu hodně snažit, tak bych mohla stihnout dneska přečíst celý, pokud mě to bude bavit. Když se nebudu hodně snažit, tak to budu dočítat ještě zítra dopoledne, ale to je, myslím, naprosto v pohodě, jako člověk nemusí přečíst knížku za den, že jo. A já teďkon vlastně jsem velice, velice blízko dokončení svýho, svý knižní challenge na Goodreads, kterou jsem si nakonec zvyšovala, protože jsem tam původně dala, že přečtu 100 knih za rok a postupně jsem jí zvyšovala a zvyšovala a teď tam mám 175 knih přečíst a mám pocit, že v tu, co jsem dočetla včera, byla číslo 171. Takže já myslím, že nemusím úplně jako chvátat se čtením knížek. Na druhou stranu je fakt, že do toho jsou započítaný i ty, co jsem nedočetla, takže až budu dělat zase roční shrnutí, tak samozřejmě projdu celý ten seznam, spočítám všechny ty nedočtený a potom uvidíme to konečné číslo toho, co jsem přečetla, ale myslím si, že 150 to bude určitě. Takže nemusím na to chvátat, ale myslím si, že pokud se dá usuzovat z té předchozí knížky od Rileyho Sagera, tak si myslím, že to budu chtít přečíst hodně rychle, že mě to bude jako hodně bavit, takže uvidíme. No, koťátko je ve svém domečku v tom na škrábadle. Tam poslední dobou moc často nebejvá. Asi chtěla trošku tmu, ale nechtěla být zase v koupelně. A ne, prostě miláček. Takže já teďkon se pustím do tohohle. Ještě se budu muset postupně vracet k notebooku, protože se tam zpracovává včerejší vlog, ale mě se nechce čekat, až se laskavě zpracuje, abych to mohla dát uložit, takže si myslím, že prostě v jednu chvíli přeruším čtení a dám to ukládat, nebo možná to bude trvat tak dlouho, že než bude čas na oběd, tak to ani jako se nestihne zpracovat, protože jsem to dávala až teďkon, že jo, takže to bude ještě nějakou dobu trvat. No, a jinak dneska rozhodně budu chtít natočit ten tag, rozhodně budu chtít něco zase upéct, protože nemám nic k snídani na zítra. A nevím, jestli půjdu do obchodu, možná jo, protože tady nemám žádný pečivo a mám tam spoustu věcí, které bych měla teďko jíst, než se zkazej, a většina jsou jako k pečivu, že jo, nějaký pomazánky a takové věci, takže bych měla rozhodně skočit aspoň do nejbližšího Penny Marketu pro chleba a rohlíky. A což mi připomíná, že tam mám ještě pořád druhou půlku hermelínu a druhou půlku balení rajčátek, takže si budu moct udělat k rohlíkům zase tohle. To zní dobře. OK. Takže plán je na dnešek docela jasný. Není toho moc, naštěstí, protože co bych se přepínala, že jo, když nemusím. A musím říct, že ačkoliv spousta lidí na lockdown a podobné věci nadává, tak mě to naprosto vyhovuje, protože vzhledem k tomu, že je lockdown a je všechno zavřený, tak nemám ani tu nejmenší potřebu prostě se někam jako vydávat nebo chodit někam na návštěvy, nebo na rande, nebo jezdit do Milevska, protože přece jenom to cestování přes půlku republiky není úplně jako nejlepší nápad teďkon. Takže prostě můžu být každý víkend, celý víkend, jenom doma. Můžu si prostě tady odpočívat, můžu si dělat, co chci, můžu si to načasovat, jak chci. A je to fajn,
jako občas mi chybí lidská interakce, ale tu mám potom zase vždycky v práci, že jo, když chodím do kanceláře, tak tam je ty interakce zase občas až moc, takže ono se to tak nějak vždycky vyrovná. Ale jinak jako mě to fakt naprosto vyhovuje, já prostě nemám potřebu ničeho. A baví mě, že taky tím pádem hodně ušetřím, protože když nechodím tak často někam ven, na kafíčka nebo tak, tak nemám potom potřebu třeba jen tak si skočit do knihkupectví pro jednu knížku, nebo třeba právě to, na to kafíčko jít do Starbucksu a nechat tam 200 za blbý kafe a dort. A tak, no, takže prostě se to vyloženě vyplatí. Já si myslím, že je to skvělý způsob, jak si užívat trošku víc prostě té domácí pohody a neutrácet zbytečně. No nic. Taky bych někdy měla už začít balit dárky. Protože v podstatě už vlastně jako valnou většinu mám. Takže to klidně můžu zabalit a poklidit všechno na jedno místo do skříně, abych to měla všechno prostě hezky pohromadě a nemusela potom, jo, ještě vlastně tohle mám tamhle a ještě vlastně tohle mám tamhle, protože teď momentálně je to takový lehce roztahaný a to se mi nelíbí. A některé dárky jsou pořád ještě nahoře na knihovně, protože právě jsem si říkala, nebudu je nikam uklízet, když je budu za chvíli balit, že jo. Takže to bych taky mohla třeba dneska večer udělat. Uvidíme. Protože já chci to balení dělat, až prostě bude večer a budu si k tomu moct zapálit svíčku a rozsvítit žárovičky na knihovně a udělat si to prostě takový hezký, že jo. Jsem si docela jistá, že mi zase bude Elvíra asistovat, takže to bude ještě navíc veselý, nejenom hezký. Ale to nevadí. No nic, já jdu číst, ať toho stihnu co nejvíc přečíst, ať vám při po obědovým updateu mám vůbec co říct k té knížce, protože když přečtu 20 stránek, tak vám toho moc nepovím, že jo. Tak jo, tak já jdu na to. Dobré odpoledne, je 2:45. A já jsem se teď teprve dodívala na YouTube, potom co jsem si dala nějaký ten oběd. Takže se teď teprve vracím pomalu ke čtení a ani se nejsem jistá, jestli se budu vracet ke čtení, nebo jestli rovnou půjdu natáčet ten tag, protože během toho koukání na YouTube jsem si připravila ty otázky, přeložila je do češtiny a ani nevím, jako nepřemýšlela jsem nad tím, co na ně budu odpovídat, ale není tam nic extra záludného, takže si myslím, že to zvládnu tak jako rovnou za pochodu. A tím pádem mi přijde, že je asi teďkon tak jako ideální chvíle na toto natočit, protože sluníčko zatím nepokročilo nikam, kde by mi vadilo, ale zároveň je tady dost světla, takže to je jako fajn. A nevím, když si teďkon jako otevřu knížku, kdy se od ní zase odtrhnu, protože je zatím fakt zajímavá. Takže možná bude lepší se rovnou vrhnout na natáčení. A to by potom znamenalo, že stejně už budu mít jako oblečený aspoň pořádný tričko, takže bych se potom mohla dooblíct a rovnou skočit do toho obchodu, abych měla teda co jíst zbytek víkendu. A potom teprve bych se mohla vrátit ke čtení, ale to se mi zase zdá jako strašně dlouhá doba. Rozhodnutí, strašně závažný rozhodnutí. Každopádně, během dopoledne jsem teda začala číst poslední dívku a dostala jsem se na stranu 77. Překvapivě daleko, ale taky jsem nečetla jenom do 12, ale asi až do 12:30, protože za prvý jsem neměla hlad tím, jak jsem stávala pozdějiš a snídala pozdějiš. A za druhý mě prostě jako zajímá, co se tam bude dít, že jo? Takže jsem chtěla číst dál a chtěla jsem pokračovat a kdybych neměla tak pevně nastavený, jak můj den probíhá, tím pádem, kdy snídám, kdy obědvám a kdy večeřím, tak bych pravděpodobně ještě pokračovala rovnou, ale rozhodla jsem se, že to nebudu zase nějak moc protahovat, protože potom bych si úplně rozhodila i čas na večeři a podobně. A já vím, že to zní divně a jako nejsem nějaký
autista nebo někdo, kdo prostě to má pevně nastavený a nemůže to měnit, protože by mu to prostě udělalo bordel v hlavě, ale prostě mám ráda, že ten den má určitý pevně daný části a má nějaký řád a vím, kdy, co a jak a můj žaludek potom ví, co a jak ohledně právě toho pravidelného jídla, že jo, takže to tak jako hezky všechno vychází, takže prostě není důvod to měnit. Každopádně, poslední dívka je hlavně o Quincy, se jmenuje ta hlavní hrdinka, která před asi 10 lety přežila vražedný masakr v nějaký chatě uprostřed lesů, kde ze z toho, co zatím víme, tak nějaký šílenec utek z bláznice a povraždil tam všechny její kamarády a jí se zraněníma povedlo utéct. A někdo ji potom zachránil a toho šílence zabil a ona se vlastně od té doby z toho tak nějak zpamatovává a pokračuje dál ve svém životě, nebo se o to alespoň snaží. Teď vypadá, že je docela v pohodě, přece jenom už je to 10 let. Potom, co se jí tohle stalo, se s ní spojila Lisa, která zažila něco podobného, kdy do domu asi jejího jako sesterstva nebo něco na ten způsob přišel šílenec, pozamykal všechny dveře a chtěl tam prostě všechny vyvraždit a ona jediná to přežila. A tehdy, když to Lisa přežila, tak jí novináři pojmenovali jako poslední dívku, což je takový to klišé z hororových filmů, kdy vlastně nějaký šílenec všechny povraždí a zůstane jedna skvělá sexy hrdinka, která to jako zázrakem přežije. Takže jí začali přezdívat poslední dívka a potom, když se objevil případ Quincy, tak jí samozřejmě zařadili taky do jakože klubu posledních dívek. A po pár letech se ještě objevil podobný případ Samanty, která taky přežila něco hroznýho a vražedný šílenství a tak. A tudíž byla taky jakoby přidaná do toho jejich klubu. No a Lisa jako první z těch přeživších se rozhodla, že to bude brát jako pozitivní věc ve svém životě a že to bude brát jako inspiraci pro další lidi, který může pomoct. Takže potom, když se objevila Quincy a později Samantha, tak ona se pokusila s nima spojit, aby si o tom mohli promluvit, protože je hodně málo lidí, kteří dokážou pochopit, čím si ty holky procházely, takže se tak jako měli podporovat navzájem. Samantha se do toho nikdy moc extra nezapojila, neměla potřebu s Lisou mluvit, ale Quincy, ačkoliv se s ní nikdy nesetkala osobně, tak s ní občas mluvila po telefonu, probírali věci jako pocit viny a podobně. No a my, když se s Quincy potkáváme, tak Lisa právě zemřela. A zatím, z toho, co vím, po 70 stránkách, to vypadá, že se zabila, že prostě už jako neunesla ten pocit viny a tu hrůzu z toho z nočních můr a podobně a prostě se zabila. Budu předpokládat, vzhledem k tomu, že je to thriller, že to nebude tak jednoduchý, ale to zatím nevíme a předpokládám, že se to dozvíme nějak v průběhu. Ale zatím je to zajímavý. Jsou tam jakoby skoky zpátky v čase z toho, co se stalo Quincy, takže to začalo úplně totálně kapitolou, kdy ona právě utíkala tím lesem a narazila na svého zachránce na nejbližší silnici. A teďkon po několika kapitolách tam byl zase skok zpátky v čase na začátek toho víkendu, který skončil tímhle tím hrozným způsobem. Takže hádám, že se postupně dozvíme všechno, co se tam jako stalo, ale nevím, ona má amnézii spojenou s tímhle s tím večerem, takže si nepamatuje přesný průběh toho, co se stalo, jenom jakoby ten začátek a potom to, jak utíkala z toho lesa. Takže možná se dozvíme víc, než ví i sama hlavní hrdinka, což by bylo zajímavý. Nevím, jestli to tam bude mít nějakou potom ještě roli, nebo jestli je to jenom prostě pro naše zpestření toho, co se děje, protože zatím sledujeme jinak její běžný život. Ona je blogerka, která peče a dává recepty na svůj blog a různý rady prostě pro pečení a tak podobně. Takže její život momentálně není nějak extra jako akční, takže hádám, že tohle nám to má trošičku jako ozvláštnit.
Ale třeba to tam bude mít i nějakou roli, nevím. Rozhodně by to nemělo mít roli ohledně toho vraha, protože ten, jak jsem říkala, je mrtvej, takže... Já jsem si až teď všimla, že na té obálce je jakože ruka očividně někoho asi mrtvýho. Ona je naštěstí zrovna ta část jakoby tý ruky vyloženě jako dlaně a prsty překrytá tím textem toho blurbu, takže to není úplně tak rozeznatelný, když se na to jenom takhle jako v rychlosti podíváte, ale jo, no, je tam něco asi jako dveře to mají být možná a za nima vykukuje ruka, na který je očividně krev. Jo, to je pozitivní obálka. Zajímavá volba, ale Omega je prostě zajímavý vydavatelství, takže to tak asi jako hold funguje. Takže rozhodně mě to baví a jsem zvědavá, co se bude dít dál. Teďkon jsem v momentě, kdy Samantha za Quincy přijela, aby si promluvili o Lisině sebevraždě, takže se po mnoha letech, kdy byly spojený vlastně jenom tím titulem poslední dívky, tak se ukázala a rozhodla se navázat nějakou prostě komunikaci, takže zatím jako se to tak nějak postupně odehrává s tím, že prostě Quincy se snaží pochopit, proč by se sakra Lisa zabíjela, když celý její vlastně život, celá její i knížka, kterou napsala a tak, je o tom, jak prostě přežít, jak se z toho vyhrabat a jak pokračovat dál se svým životem, takže zajímavý. No a potom, co jsem teda se konečně odtrhla od poslední dívky, tak jsem si dala nějaký ten oběd a konečně jsem dojedla ty špagety, mějte za mě radost. Ačkoliv já jsem z toho rozhodně v tu chvíli radost neměla, protože prostě už jich bylo moc. Takže to jsem zvládla, koukla jsem na pár YouTube videí a připravila jsem si teda ty otázky do toho tagu. Mezitím se mi nabila kamera, což se samozřejmě taky hodí, obzvlášť pokud hodlám natáčet i něco jiného než jenom tyhle ty updaty. A jenom pro vaši informaci, kočička pořád týká v tom domečku na na škrábadle, ale jako... Ach jo. Ale teda jako teď zrovna nespí, že? Teď zrovna na mě kouká, ale... Ty nohy vystrčený z toho okna prostě, protože je to tam pro ní dost těsný a když se chce trošku natáhnout, tak musí vyčnívat ven. Ach jo, přijde neskutečně vtipná. A jí to pořád říkám, že je prostě vtipný zvíře. A nevím, jestli to dělá schválně, aby mě pobavila. A nebo jestli to je prostě její přirozenost. Ale mě to baví. Zrovna jsem si dneska říkala, jakou mi to přináší radost mít doma tohle z toho zvíře, protože i když zrovna jako nic nedělá a jenom nějak roztomile leží a já jdu kolem, tak prostě se nad tím tak jako pousměju nebo tak a je to prostě fajn. A jinak vlog se pořád ještě ukládá, ale už jsme skoro na konci. Když jsem začala natáčet, tak jsme byli asi na 92%, takže už se to blíží, už to bude online. Doufejme, že brzo. A já potom budu moct právě zpracovat další vlogmasový video, takže to bude taky všechno úplně skvělý a prostě skvěle to vychází. Všechno je úžasný, pozitivní, pohodička, že jo. Venku vypadá, že je docela hezky, svítí sluníčko. Já se tím tentokrát samozřejmě nenechám zmást a až půjdu nakoupit, tak se pořádně oblaču. Protože jako já samozřejmě vím, že je konec listopadu. A že tím pádem tam asi nebude úplně jako teplo, ale nějak jako když tam svítí sluníčko, tak to vždycky vypadá tak hezky. A když člověk několik dnů v kuse nejde ven, tak prostě možná trošku pozapomene, jak to tam s tím počasím vlastně funguje. Co vůbec máme za datum a za roční období, protože prostě samozřejmě datum vnímám, protože ho potřebuju používat v práci, ale jinak... Čas tak nějak jako ubíhá. Máme kolik? 33 dní do Vánoc?
A to je tak asi všechno, no. Co já vím. Ne, já samozřejmě jako vnímám, že se blíží konec listopadu, hlavně kvůli tomu, že prostě cítím ten zvyšující se tlak na to dokončit všechny vlogmasový videa, co můžu mít předtočený. A plus samozřejmě už přemýšlím nad natáčením, co je nového, protože si nemyslím, že ještě v listopadu budu mít nějaký nový knížky, protože i kdybych teď něco objednala, tak to stejně nepřijde do konce listopadu. Takže všechno další, co by teď prostě dorazilo, nebo co bych teď objednávala, už bude prosincový. Takže si myslím, že to můžu v klídku prostě natočit už někdy teď a dát to zveřejnit někdy dřív než přímo 30., aby to mělo aspoň trošku jako odstup od Vlogmas, abyste neměli prostě pořád jedno video za druhým. Přece jenom, já nevím, mně přijde, že to musí být jako otravný nebo časově náročný prostě koukat na všechny tyhle videa, protože jsou jako sakra dlouhý, ale vy vypadáte, že vám to nevadí, takže já nevím. Co ty? Ona teď chvíli vypadala, že se pokusí jako nějak přetočit a zjistila, že nemůže, takže pomalu zase klesla přesně do té samé polohy, ve které byla. No jo. Já se ní nesměju, vůbec ne. Co vymýšlíš, ty lenochu? No. Jaká paníčka, taková kočka. Taky by se pořád jenom válela v co možná nejpohodlnější pozici. Jinak mě neskutečně baví, když třeba spí na zemi v tom svým pelechu kulatým, kartonovým, tak potom občas, když je jako fakt rozespalá a jenom se chce natáhnout, tak prostě tak jako rozespalé, polozavřený oči, vždycky jenom se jako vyhrabe z toho pelechu, udělá ty 3 kroky a zase se svalí. A mě to strašně připomíná třeba, když jdu v noci na záchod, že jo? Protože se taky nechci moc probrat, protože chci pokračovat ve spánku. Takže když jdu v noci na záchod, tak samozřejmě nerozvěcím, jenom poslepu dojdu prostě do té koupelny. Jsem chtěla říct došmátram, ale já nešmátram, protože to tady znám, že jo. Ale prostě samozřejmě se neberu brejle, pořádně ani neotvírám oči, jenom tak nějak jako se tam doštrachám a všechno, co tam dělám, dělám po tmě a potom se zase doštrachám zpátky do postele, padnu a spím dál. Takže myslím si, že přesně takový pocit má ta kočka vždycky, když si nějak přelehává. A vidím to na ní, jak prostě se nechce probrat, jak nechce prostě se nějak protahovat nebo otvírat oči úplně nebo tak, prostě chce jenom zaujmout pohodlnou pozici a pokračovat ve spaní. Teď si mimochodem přelehla, takže teď pro změnu koukám na její zadek, vyčuhující ze dveří. Ale jako je tam vidět i hlava. Má jí. Ach jo, no nic. Já teďkon teda asi ještě počkám těch pár minut, než notebook dodělá to video, protože by hrozně moc hlasitě hučel. A já ho samozřejmě budu potřebovat kvůli těm otázkám. Takže ho nechám dopracovat aspoň ten vlog. A potom to vypadá fakt jako na natáčení a potom rychlá návštěva supermarketu. A potom konečně čtení. A potom jako pauzu mezi čtením bych mohla teda upéct něco, pravděpodobně jednoduchý perník. Což mi připomíná, že bych se měla podívat, jestli vůbec mám všechno na pečení, protože když už půjdu nakupovat, tak by bylo fajn, kdybych když tak dokoupila něco, co bych potřebovala. Je dost dobře možný, že tady nemám ten prášek do perníku, že to mám jenom normální. Takže to by když tak bylo fajn, kdybych jako zvládla nakoupit rovnou a nemusela potom improvizovat při pečení, což se taky občas stane. No nic, takže já schválně 99%, takže já mám skutečně pár minut předtím, než to laskavě dodělá to, co to má dělat. Takže možná jenom kouknu třeba, co je novýho na Instagramu nebo tak. A přes mobil samozřejmě, ne přes počítač, protože to by ho zpomalilo ještě víc. A pak se pustím do krásného odpoledního programu a už jsou 2 hodiny. Kolik bylo, když jsem začínala? Jak dlouho už zase mluvím? Ach jo, já se nepoučím prostě. Dobrý večer, je skoro 9, no 9:15.
A já se pomalu chystám zalézt do postele. Pravděpodobně slyšíte Elvíru, jak hrabe na záchodě. Omlouvám se, možná jsem měla pár minut počkat se začátkem tohohle. A každopádně já se chystám zalézt do postele s notebookem a pustím se zase jednou film. Vzpomněla jsem si na takovou hezkou roztomilou jednohubku, kterou jsem kdysi viděla, a rozhodla jsem se, že by bylo fajn se na ní podívat znova. To zvíře není normální. Takže ten si za chvíli pustím, ono to má jenom asi hodinu a 20 minut, takže zhruba jako moje videa. Takže i když si to pouštím až teď, vlastně skoro v 9, tak to nebude problém, nebudu kvůli tomu nějak ponocovat nebo tak. Každopádně, dneska jsem byla velice šikovná, protože po tom, co jsem s vámi domluvila, jsem se připravila na natáčení toho videa, postavila jsem tady tripod a oblíkla jsem se do něčeho slušného a tak. Mezitím se zpracoval vlog, takže jsem ho dala nahrávat na YouTube a šla jsem natáčet, natočila jsem ten tag, dala jsem ten zpracovat a protože už jsem, jak jsem říkala, měla oblečený tričko, tak jsem si potom vzala jenom i slušný rifle a skočila jsem rychle nakoupit nějaký to pečivo a džusy a jo, a potkala jsem tam dárek, který jsem koupila mamce. Sadu, takovou tu, jak mají vždycky před Vánoci takový ty dárkový sady kosmetiky, tak nevidím na tu firmu, tamhle to je nahoře na skříni, ale já se teď nebudu zvedat, abych vám to ukázala. Každopádně je tam sprchovej gel, je tam tělovej krém a je tam tělový máslo. Takže říká se tomu tělový máslo body butter prostě. Takže to se mi zdálo, že vypadá pěkně, ačkoliv nevím, jak to voní, budeme doufat, že pěkně, ale bylo to moc hezky udělaný, nebylo to nějak hrozně moc předražený, takže to jsem tam taky koupila. A potom, když jsem přišla domů, tak se mezi tím zpracoval ten tag, takže jsem dala ten ukládat a prostě ostříhala jsem konec, začátek a tak. A potom jsem se konečně mohla pustit do čtení. To byly skoro 4 hodiny. Všechno mi nějak hrozně trvalo, nevím proč. Každopádně jsem teda pokračovala v poslední dívce. A dostala jsem se na stranu... ...284. Takže jsem byla velice šikovná. Teď mi zbývá jenom nějakých 100 stránek dočíst, což bych měla zvládnout zítra dopoledne, pokud nebudu vstávat zase nějak hrozně pozdě. A jako ta knížka mě fakt baví. Je to takovej hodně pozvolný průběh pro thriller, ale postupně se prostě dozvídáme víc a víc a máme další a další otázky ohledně toho, co a jak a proč se děje nebo dělo nebo tak. A jako já mám samozřejmě svoji teorii ohledně jedné té věci, která si myslím, že by měla být velký zvrat, ale je na to teď tak poukazováno, že jestli se pletu, tak budu fakt jako hodně překvapená. Takže to je jedna z těch, ale potom je tam druhá záhada, která jako nevím, jak bude vyřešená, protože jak jsem říkala, tak vlastně jedna z těch posledních dívek, Lisa, umřela. Původně si mysleli, že je to sebevražda, ale potom překvapivě policie prokázala, že to byla vražda. Takže mě jako vážně zajímá, kdo ji zabil a jestli půjde po těch zbývajících dvou, který teď spolu jsou v New Yorku, vlastně u Quincy doma. Nebo jako, co to má, co, jak, jestli to má něco společného s tím, že to byla poslední dívka, nebo jestli to má něco společného s něčím jiným, protože, jak jsme se tam dozvěděli, tak Lisa hodně pomáhala různým ohroženým dívkám, týraným nebo tak, takže je klidně možný, že některý třeba týrající přítel nebo manžel si na ní počkal a zabil jí, že jo, jako nikdy nevíte, takže to zatím k tomu nemám moc teorie, jako co to mělo, co to má znamenat, kdo to udělal, ale jsem si docela jistá, že se to snad dozvíme. Takže jako je to zajímavý, zábavný, napínavý. Já jsem zatím naprosto spokojená
Ale zase upozorňuji, že je to fakt jako pomalejší thriller, že prostě je tam hodně z normálního života a tak podobně a prostě pomalý odhalování toho, co se tam děje nebo tak. A hádám, že to bude mít zase velký finále, což by bylo podobný té předchozí knížce, co jsem od Rileyho četla. A to bylo Zamkni poslední dveře. Tam taky, ačkoliv se to celé odehrávalo jakoby prostě jako v jednom domě a v tom domě se očividně dělo něco zlýho lidem, co tam hlídali byty, tak jsme se vlastně pořádně rozjeli až taky asi na posledních 100 stránkách. Do té doby to bylo takový pomalý pátrání, zjišťování, vyptávání, plus nějaký normální řešení prostě každodenních problémů a tak. Takže si myslím, že tohle to bude podobný, ale to mě vůbec nevadí, já nepotřebuju thriller, aby byl vždycky totální jízda. Mně záleží na tom, jak se to potom všechno vyřeší a jestli budu nebo nebudu překvapená. Takže vzhledem k tomu, že zatím nemám teorii o té hlavní záhadě, která se tam řeší, tak si myslím, že budu překvapená. Protože už mi zbývá jenom 100 stránek a nemám moc prostoru na to, abych si dělala jakýkoliv teorie. Protože jako upřímně mi nepřijde z těch lidí, co tam zatím nějakým způsobem figurovali, že někdo z nich by mohl být vrah. Takže a zabít Lisu, takže prostě nevím, kdo by, co by, jak by, proč by. Nevím, uvidíme. Potom, když jsem teda skončila se čtením, tak samozřejmě byl čas na večeři. Takže jsem nakrmila zvíře, potom jsem udělala sobě druhou půlku toho hermelínu s rajčatama a s majolkou zase. To je tak dobrý. Ono je to fakt tak hrozně dobrý a tak hrozně jednoduchý. Ale na tom jsem si teda vyloženě jako pochutnala. A potom, když jsem nesla zpátky do kuchyně nádobí, tak jsem si všimla, že už to nemám zase kam dát, protože od těch špaget jsem měla pořád ještě ve dřezu celý pekáč, který se tam odmáčel, takže jsem jako zatím na to skládala nádobí a teď už ani to jako by se nevyšlo. Takže jsem jako se rozhodla být šikovná. Umyla jsem nádobí a potom, co jsem ho umyla, tak jsem ještě dala péct ten perník, abych měla teda něco zítra k snídaní a celý zbytek týdne k snídaní. Takže jsem ho rychle zadělala, jenom prostě jednoduchý hrnkový perník s rozinkama. A hodila jsem ho pec, nastavila jsem si časováč, mezi tím jsem skočila do sprchy, dala jsem si hezkou jako sprchu, nějak ne extra dlouhou, ale tak akorát prostě. A když jsem vylezla, tak zbývaly 4 minuty do upečení perníku, už to tady vonělo, zjistila jsem, že ty 4 minuty nebudou potřeba, takže ten už je taky hezky vyndanej a chtěla jsem říct, suší se, ale on se chladí, že jo, logicky. Takže si ještě musím potom před spaním vzpomenout ho přikrejt, aby neuschnul nebo nevyschnul zbytečně do rána a nestvrdnul, protože teď je samozřejmě ještě horký, takže teď ho přikrývat nemůžu, ale rozhodně ho nechci nechat celou noc prostě tak, jak je teď. Takže to ještě nesmím zapomenout, ale jinak mi přijde, že jsem byla dneska velice šikovná. Jako na to, že je sobota, což obvykle znamená den, kdy nedělám absolutně vůbec nic, co není nezbytně nutný, tak si myslím, že jsem toho udělala dost. A pak jsem si taky roznípala nadočnicový oblouk, jestli tady vidíte ten červený flek. Yep. Protože mě se tam zase udělal takovej ten divnej asi jako tukovej puntík, který se mi občas prostě někde dělají, ale mě strašně rozčilujou a nemám je ráda. A vím moc dobře, že nemá smysl se je snažit vymáčknout jako normální beďar, protože to není normální beďar a ta kůže na to není uspůsobená, takže prostě to nepůjde. Ale dneska, když jsem vylezla z té sprchy a koukla jsem na sebe do zrcadla, tak mě tam prostě naštval. Takže jsem se pokusila ho vymáčknout a mordovala jsem ho jakou dobu a samozřejmě se to nepovedlo, jenom kolem toho začala téct krev. Takže teď je to rudý a tak jako trošku to povrchově bolí, ale naštěstí to není nějak jako hrozný nebo tak. Ale samozřejmě ta tuková tubka uprostřed je tam pořád, takže jsem naštvaná a jako doufám, že to aspoň během zítřka trošičku jako vymizí ta rudá kolem toho, takže až půjdu v pondělí do práce, tak nebudu děsit lidi. A do naštěstí tím, že mám ty brýle, tak to není zase tak hrozně jako viditelný, mi přijde, protože stejně mám
že jo, oči hluboko posazený a brýle přesto a tak, takže ne, to je jedno. A i kdybych děsila lidi, tak ho tím vysvětlím, co jsem dělala a nedělala a tak. Protože jako, a nevím, jestli to uvidíte, třeba tadyhle je jedna z nich. Prostě takováhle ta bílá ťupka pod kůží, která se nedá vymáčknout a prostě tam je a prostě tam bude a já to tak nemám ráda, že se mi tohle to dělá, ale vzhledem k tomu, že to není nějak jako škodlivý nebo tak, tak úplně nevím, jestli má smysl to jakýmkoliv způsobem řešit. Kromě toho, že jednou za čas se to pokusím vymáčknout. A už jsem měla úplně v podstatě stejně, akorát na druhé straně. A to se mi po mnoha letech, kdy to tam bylo a rozčilovalo mě to, povedlo nějakým způsobem zlikvidovat, ale už nevím jak. Pravděpodobně jsem to nakonec taky prostě vymáčkla, ale jako až když se to nějak asi jako, já nevím, ta kůže se kolem toho nějak uvolňuje. Já nevím, to je jedno, prostě zase úplně veselo, že jo. Navíc, když jsem šla do toho Penny, tak jsem nevěděla, že si musím vzít košík, že si teď každý musí vzít košík, když jde do obchodu, což předpokládám, že je proto, aby měli přehled o tom, kolik je tam lidí a tudíž nepřekročili tu kapacitu na metry čtvereční, ale já jako jsem to netušila, že jo, takže jelikož jsem šla jenom pro pečivo, tak jsem tam samozřejmě vběhla bez košíku, tak jako vždycky, a hned u zeleniny mě doběhla prodavačka a jako vyhnala mě ven, že si musím vzít košík. Já mi, Ježíši Kriste, dejte mi pokoj. Jako ne, že bych měla problém dodržovat nařízení, ale přijde mi trošku absurdní s těma jejich obříma hlubokýma košíkama jezdit po obchodě, když jdu doslova pro dvě věci. Samozřejmě nakonec jsem odešla s pěti věcma, ale za to pravděpodobně mohl ten košík, protože jsem měla potřebu ho nějakým způsobem naplnit. Tak, to je ono, teď jsem na to přišla. Takže prostě to bylo takový zase zpestření mého dne. A jinak přemýšlím, co ještě jsem dneska dělala zajímavého. Ale myslím si, že asi nic. Ten film, na který budu koukat, říkala jsem vám o něm, neříkala, že ne. Ten film se jmenuje Pieces of April a je 2000 něco ze začátku dvoutisícovek a hraje v něm Katie Holmes jako hlavní hrdinka. A je to v podstatě o holce, která se rozhádala se svojí rodinou, je taková ta černá ovce, odstěhovala se do New Yorku a tam ve svým malým bytě žije, mám pocit, že se svým přítelem a prostě tak nějak se snaží normálně přežívat, že jo, z malýho platu a tak. A potom nevím, jestli je to proto, že ta její matka je nemocná, nebo jestli byla nemocná už předtím a teď jenom se to nějak jako sejde. Každopádně se rozhodne s tou rodinou trošku usmířit a pozve je k sobě do toho pidibitu na večeři na díku vzdání. A samozřejmě tím pádem potřebuje, že jo, upéct krocená a bůh ví co všechno, prostě udělat všechny další ty chody a tak. A chce to udělat všechno hezký a pořádný, tak aby prostě ta rodina byla spokojená, aby viděli, že si žije jako fakt dobře. A vím minimálně, že jí nefunguje trouba, takže nemůže být z toho krocená. A začne obcházet sousedy, aby je poprosila jako o pomoc, takže prostě přijde za někým a zeptá se, jestli může použít jejich troubu a tak podobně, což samozřejmě bude problém, pokud je to zrovna na díku vzdání, tak asi všichni používají svoji troubu. Takže takhle prostě dojde k několika různým situacím, které jí zkomplikují tu přípravu té večeře. A ona právě takhle postupně obchází svoje newyorské sousedy, který samozřejmě do té doby nejspíš nikdy ani neviděla a prosí je o pomoc. A postupně dává tu večeři dohromady. A nevím, jak to potom dopadne, jestli je ta večeře úspěšná nebo neúspěšná. Mám pocit, že se stejně s tou rodinou pohádá. A ona, ta rodina, je celá taková nějaká divná, jak je ta matka nemocná a tak. Takže je to takový zajímavý malý drama, který mně přišlo hodně sympatický, když jsem ho kdysi viděla. Nevím, co na něj řeknu teď, třeba se mi tentokrát líbit nebude, ale nějak jsem si na něj během dneška vzpomněla a říkala jsem si, že by bylo fajn se na to zase jednou podívat. Takže jsem ho lokalizovala, ten film, a teď už ho mám připravený tamhle na notebooku, jenom stačí zmáčknout play a bude to.
A slyším své sousedy na chodbě a vždycky strašně nemám ráda, když slyším, jak tam stojí a baví se. Nejlepší to je, když jsem na záchodě, který je doslova vedle, nebo jako ten záchod ne, ale prostě vchod do koupelny je doslova vedle vchodových dveří. A já, když jsem tady sama, tak se na záchodě nebo prostě v koupelně nezavírám, že jo? Protože za prvý kočka by se vztekala a za druhý, proč bych to dělala, když stejně jsem tady sama, nebudu nikoho obtěžovat nebo pohoršovat nebo cokoliv. Takže vždycky mám ty dveře normálně otevřený úplně do kořán a baví mě, když prostě sedím 2 metry od vchodových dveří na záchodě a slyším každý slovo a každý pohyb nebo zašustění oblečení nebo tak, co ty lidi dělají na chodbě. A říkám si, takže když já slyším je, tak oni teď musí slyšet mě. To je naprosto skvělý. Takže potom kolikrát třeba aspoň počkám, až slyším odjíždět výtah, než třeba spláchnu, aby to nebylo tak úplně hrozně trapný, ale to je jenom taková zase vsuvka radosti z žití v paneláku. Ale říkala jsem si dneska, když jsem šla nakupovat, že jsem vlastně ráda, že bydlím tam, kde bydlím, protože prostě všechno je relativně blízko, prostě za pár minut se dostanu všude, kde jsou základní potřeby pro můj život, takže jako obchody a tak. A zastávka autobusu, abych se dostala kamkoliv dál. Takže prostě jako, jo, jasně, není to to nejkrásnější a nejúžasnější a nejluxusnější bydlení na světě, ale já jsem tady fakt spokojená. Prostě Letňany se mi líbí, mám to blízko do práce, mám to blízko všude. Teda nemám to tak blízko třeba do centra, ale není to ani nějak hrozně jako šíleně daleko tím, že sem vede prostě metro, tak i do toho centra se dostanu relativně rychle a bez problémů, bez ohledu na provoz nebo podobné kraviny. A tenhle byt je fajn a prostě, já nevím, jsem si tak jako říkala, že jsem vlastně strašně spokojená. A samozřejmě mám úžasnou kočičku, která je to nejlepší na tomhle tom bydlení a životě a světě a tak. No nic, nebudeme sentimentální. To je jenom, že to byla zase jedna z těch myšlenek, které mě prostě napadly. No a přemýšlím, jestli jsem vám chtěla ještě něco povědět. Ale myslím si, že asi spíš ne. Ačkoliv cestou do obchodu vím, že mě napadly zase nějaký náhodný myšlenky. Ale teď si nespomenu, jaký to byly. Takže asi nebyly tak důležitý. A jinak mám připravený frisko k tomu filmu, abych se trošičku jako rozšoupla s tím pitím a vedle teda mám sklenici vody, takže zase děsně rozšoupnu. A jo, možná by vás mohlo zajímat, že nakonec jsme v té soutěži skončili 5. z 15 týmů a já jsem byla 3., ale přesně jak jsem říkala, ty 2 naši nejsilnější hráči, který hrajou spolu, takže prostě mají rychlejší, že jo, reakce a vidění a tak, tak byly samozřejmě 1. a 2., takže pro mě už potom žádná sláva, ale i tak, byla jsem 3. Je teda fakt, že od těch 2 nejsilnějších jsem byla zhruba nějakých 200 tisíc bodů v té soutěži a od toho pode mnou, co byl jakoby 4. v našem pořadí v týmu, jsem byla asi tak 5 tisíc bodů, takže ty rozdíly jsou potom fakt jako hodně znát, ale na to se historie neptá, že jo, byla jsem 3., musím se pochválit. No, co pak, madam, co bys ráda? Mohu pro tebe něco udělat? Ok. Nevím, šla si utlat křeslo. Ale já bych jako fakt uvítala, kdyby šla na ten balkón, nebo jí to tam prostě zavřu, protože je tady zima. To bude jako ještě větší problém, čím víc tam bude třeba mrznout nebo tak, tak ji potom fakt už nebudu chtít pouštět na balkón a ona bude na mě protivná, že ji nepouštím na balkón, takže to bude ještě veselý. No, každopádně, já si myslím, že asi to tady dneska už ukončíme, protože nevím, jak dlouho mluvím, ale rozhodně si myslím, že to stačilo. A já se půjdu dívat na svůj film a půjdu hezky potom spát, nebo možná ještě na něco koukat jinýho, to uvidíme, jak budu unavená. A prostě užiju si hezký večer s šílenou rozdováděnou kočkou, která tady pravděpodobně bude lítat na balkón a zase zpátky dovnitř. Ale tak je to každý večer, já už jsem zvykla. Tak jo, tak dobrou noc.